Co děláš? Nahrávám tě. Děšám. I just wanted to tell you that your balls are really cool. And when I was in Prague yesterday, no, it never took the víc. I thought, co to říkám? Že jsi myslela. Já vím, ne, ale jako víš co? Že ho smrděli moc víc než obvykle. Smrděli tě. Co to děláte? Co to je? Co to je? Ty máš bedničku. Ty nezbedničku jede.